Inovace znamenají modernizaci a přijetí nových myšlenek v tradičních procesech. Právě o prokázání prospěšné implementace nejnovějších technologií do tradiční řemeslné výroby, kterým je módní návrhářství, se snaží projekt POC3 společnosti ILA. Modernizace postupů a technologií tak může v budoucnu přinést výrazné zkrácení cesty od nápadu po finální výrobek. Nové možnosti a postupy jsou následně představeny studentům uměleckých škol formou školení a seminářů. Jmenuji se Žil Julie Vostalová a ráda bych vám představila studio o Form 3D. Naším cílem je zjišťovat, jak nejefektivněji a jakým způsobem by se daly digitalizovat pracovní postupy v módě a v módním prostředí. Naše studio o Form 3D se zaměřuje na 3D vizualizaci oblečení, oděvu, bodyskenování lidí a workshopy a konzultace. Naším cílem je šířit tyto poznatky mezi další tvůrce a studenty uměleckých vysokých škol. Moderní technologie patří do každého oboru. A nové možnosti, které POC3 implementuje do oblasti módního návrhářství, by se mohly stát přelomem ve způsobu tvorby oděvů. Tento projekt byl realizován za přispění pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha pól růstu České republiky.